mistrem republiky v kategorii do 18 let se stává Ondra Skalický. Ondro, gratuluju. Děkuji moc, je to fantastický pocit vlastně. Už jsem byl jednou ve finále, tam jsem bohužel prohrál. Loni mi to nevyšlo a teď vlastně jsem mistr, no. Co to finále, co ta samotná hra? Petr je výborný hráč, vlastně měl několik šipek na double a neproměnil. No tak myslím, že jsem měl velký štěstí, ale byl to fantastický zápas, musím říct. Petr hraje fantastické šipky a příští rok se určitě spotkáme ve finále. Dokonce na závěr jsem tam má znovu 110, krásný zavření. Myslím, že za toho nerozumného stavu, když jsi šel do toho posledního legu, měl si 3 šipky navíc, věřil tomu? Je to výhoda? Určitě je to výhoda. Jako teď úplně nevím, co úplně říct, ale bylo to... Věřil se tomu třeba, když jsi ještě jakoby prohrával? Jak se člověk pozbudí, nebo jak se hráč jako třeba pozbudí? Musím říct, já s tou 3-2 už jsem moc nevěřil tomu, že bych to mohl otočit, ale nakonec teda mi hodně pomohlo to zavření 101 na 4-4 a pak jsem si už věřil, že bych to mohl udát. Super, Ondro, gratuluju a doufám, že příští rok to vyjde a titul obhájíš. Děkuju moc.